sekretariát vedoucího kanceláře. Dobrý den. Kancelária prezidenta Slovenskej republiky Bratislava. Dobrý deň. Dobrý deň. Jeho excelencia, pán prezident, by veľmi rád hovoril s pánom prezidentom Klausom. Neviem, či je to možné dnes. Přiznám se, že voláte teď do sekretariátu pana kancléře, tak kdybyste teď někdo dal spojení do sekretariátu panu prezidentovi, ano? Áno. Malý moment. Bohužel se mi tam nikdo neozývá, tak já to zkusím ještě na druhé telefonní číslo, ano? Malý Ano. moment. Sekretariát prezidenta republiky, dobrý den. Dobrý deň, želám v kancelárii prezidenta Slovenskej republiky Bratislava. Jeho excelencia, pán prezident, by rád hovoril s pánom Klausom, prezidentom. A teď hned. Pokiaľ je to možné, alebo zavolám neskôr. Já, jestli chvilku mi vydržíte na telefonu, tak já to teďka během vteřin vyzjistím, ano? Áno, áno. Děkuju. Tak jestli je to možné, tak bychom mohli pány prezidenty přepojit přímo rovnou. Áno, pokiaľ je to možné, áno. Ano, tak pan prezident už vidím, že už je u telefonu. Čím můžu ho přepojit? Áno, Tak oba dva teďka přepájíme, ano? Děkuju. áno, ďakujem. Halo? Haló, počujeme sa? Halo? Áno, Tady je Václav Klaus. pozdravujem Václav. Ivan Gašparovič, pozdravujem. Málo vás slyším nějak, ale dobrý, budu napínat uši. Áno, ja som len, že čítal som, že s tou emigráciou, jak je to vážne. S jakou emigrací teď myslíme? Podľa toho, jak dopadnú tie voľby, Ale ne, tak to byla samozřejmě nadsazená SMS-ka jednému známému člověku. lebo ja som chcel poskytnúť azyl u mňa v Limbachu. Pokiaľ by došlo k tej emigrácii, tak u mňa v Limbachu je miesto, Václav. Ne, dobře. Takže Inak srdečne vás pozdravujem, jeho excelencia, pán prezident, tu je Andrej Valner z Rádia Express.